10, rok, 2, 3, 4, 1, 2, 3. To se mi hodí. Vyděsím toho směšného plukovníka Hádí. Proto zpívat! Když šlapem sem a tam, je to vlastně jedno kam. Slyšíte, jak jdem hustým porostem? Raz, dva, tři, čtyři. Až se přese celá zem. Až se přese celá zem. Džungli vojsko. Když se to je paráda, elitní své brigáda, potom po stromy nebo do vody. Raz, dva, tři, čtyři. Natáhnem se na záda. Stát! Počkejte! Stát!